Předtím na dnešek stávala půl čtvrtý. Já říkám, já už ti zakroutím krkem. Šla? Ne, šla přeze mě posteli, prostě šla ven, skočila dolů, pak na mě začala škrabat a spala vyspala. Chtěla stávat. Třeba myslel, že si třeba něco nebojil, tak je oni většinou zaklíčejí a chtějí ven. To dělají třeba, ten Barney to dělá u nás, když je takhle, tak většinou teď kolem třeba dvakrát za noc, půl druhý a pak třeba půl čtvrtý zaklíčí nebo něco a chce jít ven. Jo? Ale ona ani nic, já jsem se ráno dívala, prýma čistá, nikdy nic. Nevím co, prostě byla vyspala, protože ona spí celý den. Ano, to je kofr. No tady se teda mám vědět upřímně, tady se vykrádá jeden barák za druhým teďka. Fakt jo. No. Titi.